거래 아니면 저 소리. 야, 미리 봐요. 호피드라. 오케이. 19 na 19 na 19 na 19 na 19 na 19 číslo 16, to je Felicie, pan Kovařík, na start. A 9. Devítka. Devítka silná, to je Míla Kubec. Tvůj první a poslední závod. To je jako, že budu dostat. Jak je to, že se paní nudí z bajka.
Takže vážení a milí kamarádi závodníci, dneska zase sami jste to viděli, na jaře bahno, nikdo se nehnul. Dneska prach, zase se nikdo nehnul. Jezdili jsme vyhlídkově, ze začátku po ránu moc vyhlídkově se nejezdilo, šli jste do toho tvrdě, sami jste na to doplatili. Tady to víš. Takže tady jsou ty malinký dětičky. Co? Velký Teďko velký závodníci se podívají na tyhle malinký špunty. Abych nekecal, Pavel Cvach mi pomůže, který prcek to řídil to auto. Ty vole, tamhle ten. Modrý tričko. Takže tohle je nástupce. To je nová generace a tyhle ty špunti, ty se to naučí všichni. A vy dospělí, protože neumíme jezdit. Tak to necháme těm mladým. A mladý bojezdí místo nás. My budeme fadit těm mladým teďko. A to, za to, že tady ty špunti vydrželi v tom prachu celý den s náma a fandili těm rodičům, tak jim musíme dát závodní autíčka, protože tady s náma vydrželi a tak to je za velký posplesk. Tady je největší závodník, tak František, ten tady seděl celý den na kolech, tak dostane rovnou dva. Takže závodníci, ženy mají přednost, jsou to naše lehčí polovičky, takže lehce jezdili. Chlapi jezdí tvrdě, takže ženy jezdily lehce. Tak to byly dneska lehký ženy za volantem. Takže vyhlásíme jako první, protože jako chudáci poslední museli čekat celý den, jestli na ně zbyde nějaký zdravý auto. A vydrželo. Takže holky se svezly, bylo jich 5. A nikdo nic neříkal, takže se svezly asi pěkně. Takže na 5. místě Petra Nevlidová. Gratulujeme. Takže bude repíza. Bude? Gratulujeme. Na 4. místě bojovala, jestli si to nepletu, tak to auto celou dobu jenom štěkalo. Říkám, tak tam běhá asi nějaký pes. U navigátory zapomněl říct, že to má víc kvaltů. Takže chudák je jenom na jeden. Takže Alena Sejpalová, 4. místo. Na 3. místě, už je to i s velkou medailí. Takže na 3. místě, ráno. Začali pěkně. Já ne, vlastně, skoro. Patřina stále je, že nás ošálej. Chtěli nás ošálit. Chtěli nás ošálit, jenže mé bystré očko si všimlo, že je tam něco špatně. Takže jako během mezičasu stihli okamžitě před až 3 kola, to byla akce během 5 minut. Asi Schumacher by záviděl, chudák je na tom špatně, ale asi by záviděl, že tak rychle stihli přeházet všechny 4 kola a nadali drapáky. Jenže mé bystré očko si všimlo, tak zase zpátky museli dát. Ale tady je zabojovala, takže Lucka pěkná, 3. místo v kategorii ženy. Jaký má příjmení? Pěkná. Ale jste jako... Gratuluji. Gratuluju. Medaily. Jo? Vy si nám tady počkáte, pak se vyfotíte všichni 3. Tak, na 2. místě. Se závozníkem, závozník chudák neviděl nic, nevím, jestli jí stíhal říct aspoň guma, rovina. Ten asi chudák měl zavřenou pusu, oči, všechno, držel se, aby dojeli. Takže na 2. místě Darina Bylíková. Gratuluji. Oh, to je perfektní. Děkuju moc. A na 1. místě, když jí to chudákovi nevyšlo mezi chlapama, tak musela zabojovat sama za sebe. Takže
start cíl, to bylo asi jednoznačný, takže vyhrála Markéta Molnárová, první místo. Gratuluji. Ale taky, gratuluju. Takže veliký podcast k ženám. Pojďte se někam na trasa, vás ani nevyfotí, chudák. Tak, to byly ženy. Děkujeme jim za účast, bylo to velmi dobrý. Takže teďko máme druhou skupinu a to byly vozidla obsahem nad 1,3. Jezdilo nás 9 a celý den nás 9 jezdilo. Takže tam je vidět, že ty kluci asi umějí jezdit, o auta se bojej, takže si je šetřili v rámci možností. Takže jezdili celý den a mezi silnejma ani jedna dopravní nehoda nebyla. Žádná střecha nebyla, takže tam opravdu ty kluci se snaží a umějí jezdit. Takže na 9. místě Pavel Pokrupa, chudák jednou zaspal start, on to nikomu nenahlásil, jinak to mohlo být lepší. Na 8. místě veliký, těžký auto, ale zabojovala. Takže je to žena, zabojovala mezi chlapama, sama za ženy. Markéta Molnárová, 8. místo. Na 7. místě. Jelo, pak se mi rozpadlo kus motoru, takže to nejelo. 7. místě, Beran Jan. Na 6. místě. Přijede jednou za čas, vždycky jen tak, že to vypráší. Minule bojoval víc. Takže Zdeněk Šilhavý, 6. místo. Zdeněk bojoval traktor v tom bládě hodně. Gratuluju. Už se to blíží. Takže poslední nebo první pohárové místečko. Takže 5. místo. Myslím si, že ten malej špunt jezdil lepší jak táta. Kdyby mu to půjčil během dne, tak to mohlo být lepší. Ale táta se o sebe bál se o auta, aby to právě odpoledne půjčil tomu mladýmu, plně zdravý. Ale pardon, teď jsem se úplně zmýlil. Takže beru zpět, omlouvám se. Pardon. Já viděl první jméno, omlouvám se strašně moc. Takže druhé nejtěžší auto, už jsem se opravil. Petr Zich, 5. místo. Pusu jsem dal tobě, takže teď už je to správně, nebude to dál povídat, takže 4. místo Pavel Cvach. Malou technickou závadu jsme měli. Malá chyba se vloudila v tisku, špatně se to vytisklo. Takže na 3. místě. Na 3. místě se umístil po rozstřelu. Takže na 3. místě Vladimír Kovařík. 3. místo. Diplom dodáme. Gratuluju, protože oni to přehodili. Tady máte 2 16 a oni si to přehodili mezi sebou. Jo. Takže diplom i hned bude hotový. Pošlu po fandovi. To bude teď, když už ho píšou. Na 2. místě. Tak to byl ten rozstřel s tímhle Petrem Kovaříkem, Vladimírem, pardon. A Míla Kubec, 2. místo. Gratuluju, tady je to dobře. Gratuluju. Perničky, jo? A je to až s údivem. Chtěli jsme ho ráno profackovat. To jsem nestihl, ale dneska auto je vidět, že asi je dobrý. Takže vydrželo a na prvním místě je Jakub Dvořák. Gratuluju. Ty jsi mi pochválil to ne, veď? Za co? Jo, děkuju. Takže kluci, jestli vás můžu poprosit s pohárkama, ať se tady taky vyfotíte všichni 3 nebo 5.
Pojďte sem všech pět! Sýr! Sýr! Vozidla do obsahu 1,3. Tam vás jezdilo 10. A během dvou rozjížděk, nebo třech, už vás jezdilo jenom taky 9. Jedno auto umřelo úplně, že nebylo nepojízdný. Takže na 10. místě. Chudák, který teda dojezdil, upadla mu zadní náprava, tak už pak nejezdil. Jaroslav Lagron, 10. místo. Ale buska to byla pěkná. Vrzek, 20. Na 9. místě. Bojoval, přijel do cíle a povídá mi, hele, já jezdím úplně pěkně, veď? Já říkám, jezdíš krásně dneska, Adame. Adame, jezdíš krásně. Povídá, já se nikam netlačím, protože je všude práh. 9. místo, Adam, děkuji. Gratuluju. Takže Adam jezdil na jistotu, ostatní radši pustil, aby se jim něco nestalo. Jezdil jako uzavírací. Takže dobrý. Na 8. místě. Asi si ho nepamatuju, asi je to nováček. Ondřej Beneš. Jo. To je ten loupežník, co jezdí s basou. Montážní basen, to je normálně místo závozníka, to se sebou vozí, no. Hoši, když ta auto jde na střechu a on ta basa leží na klíně potom, no, takže to je špatně. To bylo vidule, viď? Takže 7. místo. Druhá žena mezi chlapy, takže Lucka Pěkná, 7. místo. Umíš! 6. místo. Myslím si, že to je žlutá Felicie, taky přes střechu. Pavel Mašek. Na 5. místě. Koupil si nový fáro, naladil ho, poladil, přeladil a nehezka ho dobil. Takže jako... Takže musí zase vyklepávat na příští závody. Marek Zech, 5. Skvěle, no, mohl jsem to vezlít, no. Příště po kolách. Na 4. místě. Bojovník, bojoval. Auto v tom prachu, v tom zeleném lupení nebylo ani vidět. Takže jim ujel, přijel do cíla a povídal, mám radost, taky jsem jim jednou ujel. Povídá, a oni mi to chtěli odřít neřádi, tak jsem jim radši ujel. Takže David Houda, 4. místo. Děkuji. Tak František už má 5 aut. Na 3. místě. Bojoval. Auto taky dobil, pak ho vyklepal a jezdil dál. Takže na 3. místě můj mediální partner, organizátor těchto společných závodů, Pavel Noha, 3. místo. Na 2. místě. Na 2. místě řidič, dobrý. Kluci, prosím vás, najděte mi nějaký kamen, mě to nebrzdí. Takže měl dědečka, tatínka, strejdu, všichni dávali kameny za kola, aby se chudák moc rozjet. Ale bylo to asi něco platný, protože se dostal až na 2. místo. A je to nejmladší účastník dnešního dne, Jan Sirotek, 2. místo. Děkuji. Ještě neměl. A na prvním místě bezkonkurenční asi auto dneska, lehoučký, řidič je taky lehkej, takže to auto jezdí úplně samo. Takže na prvním místě Petr Mandovec. Takže to byly vozidla skupiny do 1,3 obsahu.
Děkujeme vám všem.